Dnešní pozvání přijal David Zemánek. Ahoj, Davide. Ahoj, Tomíno. Čau. Tak pijeme u toho výbornou kávičku, tak to je jasný, to si nebudeme už dělat další reklamu, to je úplně jasný, ale David se věnuje hudbě. Hlavně hudbě ve všech možných podobách, jak si můžete představit vůbec, to znamená přes nějaký úpravy zvuku, nahrávání různých umělců, přes různá studia, kde jeho práci taky využívají. Dřív si Davide používal přezdívku nebo takový alias Ravo. Mhm. Co vlastně to znamenalo? Teď už se to nepoužívá, víme to, ale stejně by mě to, a vždycky mě to zajímalo a chtěl jsem se na to zeptat. Tak bylo to nějaký můj pseudonym v době, kdy jsem zkoušel nějaký rapový pokusy. No jasný. Takže no, tak... to jakoby to Ravo, to znamená prostě nějakou moji minulost, kde jsem prostě dělal hudbu, rap, točil jsem videoklipy a rád na to vzpomínám. No tak určitě hlavně jeden z důležitých videoklipů byl taky pro taneční studio T-Base. Ten byl nejvíc. Který odstartoval jako si myslím hodně tu kariéru tvojí i jako rapéra. Ukázku samozřejmě tam máme připravenou. A jinak ještě dál jsem se chtěl zeptat, s kterýma lidma teda jako nejradši vzpomínáš na spolupráci? Tak nejradši asi se Stevem z Prahy, z Unbeatable Records, pak s Evou Matějovskou, česká zpěvačka. To byla velká spolupráce pro mě. A samozřejmě s T-Basem. S T-Basem. To bylo nejvíc. T-Baseu vděčíme a Zdenku Zolmanovi, tím toho tak. samozřejmě zdravíme, vděčíme za to, že tady můžeme být a že já si můžu plnit svůj sen. A mít kavárnu s barem a ty nahrávací studio. Přesně. Takže tomu samozřejmě musíme poděkovat, jako, to je jasný. No ale teď se trošku přesuneme zpátky na to, co vlastně byl ten první bod, že jsi řekl, tak tohle bych mohl dělat, tohle by mě mohlo začít bavit. Kde to vzniklo vůbec? To mohlo vzniknout už v dětství třeba, kdy jsem byl vedený k hudbě, ale vlastně jsem o to nejevil žádný zájem. Děda se mě snažil učit na housle, na klavír, ale mě to v tu dobu nic neříkalo samozřejmě. Že jo. Tak prostě nějak postupem času, co jsem tak furt nějak sluchátka v uších a tak, jsem si říkal, hele, já to zkusím taky, proč ne? Jako, já jsem měl furt jako sluchátka, jo? Já jako hudbu miluju, já bez ní nevstanu, jako, takže tam asi to někde jako vzniklo. Bylo to někdy rok 2012, to se mi zrovna rozvedli rodiče tenkrát, takže já jsem měl dost pocitů, ze kterých jsem se chtěl jako vypsat a tím to asi jako začalo. No tak samozřejmě jsi napsal i text k té písničce a ke svým písničkám, což je jako super. Jo, na tom jsem se vždycky zakládal, aby nikdo jako nepsal text za mě prostě, protože to pak není z tebe, že? No jasný, ale tak je i hezký jako tu kariéru odstartovat a získat nějaký vyhlas tou vlastní tvorbou. Ne, že mu nějaký remix něčeho, co je kdysi hit známý a ten si tam dám jako podkres a do toho si vymýšlím něco svýho, nebo se snažím napodobit, nebo nějakým způsobem jako použít něco, co už jako známý je. Takže tato cesta možná je těžší, ale za to pak člověk, když se jako ohlídne zpátky, tak si myslím, že o to mnohem víc jako naplňuje. Jakoby jo, a to, nevím, ty jsi z toho asi nevšiml, ale hudba pro písničku Strop, jak jsme dělali pro T-Base, tak to je vlastně vysemplovaná písnička od Hilary Duff. Aha, dobrý den. Jo, tam jsou různý jako samply poskládaný a tam jsem si jako s tím vyhrál docela. No. Není to jako úplně znatelný, a kdybych ti pustil úsek té originální písničky a toho samplu, tak to poznáš. Aha, jo, takhle. Takže no, tam ale možná... každopádně ten text, který je fakt hrozně hezky udělaný, tak ten je z tebe a od tebe, takže tam žádná Hilary Duff už u toho vůbec se nemohla ani myhnout. No to nemohla samozřejmě, ale co bych rád ještě řekl k tomu textu, tam já jsem se snažil o to, abych popsal vlastně všechno, co se tady vlastně ve studiu děje. Jo, na těch lekcích a že jsou ty různé akce, DFAčko, Streetmanie, že jo, tak nějak prostě jsem si to chtěl do té písničky poskládat a jak Zoli pořád říkal, že to je strop, prostě, tak
stropě tady už tak jako zlidovělo. To prostě to mi nemohlo zůstat ležet v hlavě, to muselo ven. Prostě. To muselo do refrénu. Jasný. No tak Zoli teď chystá to DFAčko samozřejmě, který je vlastně největší akce vůbec taneční, co Česká republika jako zažila. Je to akce, která má dlouholetou tradici a kde oba dva jako jsme xkrát byli taky samozřejmě. Přesně tak, je to bomba. A bude to hlavně bomba. Takže to je prostě o tom, že takovýhle člověk tady hejbe nejenom jako Hradcem, ale i jako potažmo celou jako taneční scénou České republiky. No. Přesně tak. A tak nějaký teda úpravy do dabingu v Čechách? V Čechách do dabingu, no, k tomu jsem taky přišel jak zapej gouslím. Jo, to byla úplně náhoda, že jsem se dostal tady do toho oboru. A vlastně dabing celkově děláme pro animáky, jo, různě. Dělali jsme několik filmů, dostali jsme balíček nějakých 50 filmů třeba, který jsme dělali. Jsou i k vidění některý dneska na různých digitálních platformách nebo těch streamovacích službách, jak to tomu říká. A co bych mohl prozradit, tak jsou k vidění animáky třeba na Disney+. To jsou třeba... Není zrovna malá platforma. Není. A tam teď momentálně jsou k vidění, myslím si, dobrý jako animované věci, jako Super Číči. To je dobrý. Na tom se jakoby pobaví i dospělý. Ono si to jako teď neřekneš, když vidíš třeba... No, ono už když to řekl, tak jsem se taky pobavil, že to je animák a takovýmhle názvem, ale asi spíš to opravdu bude teda pro děti. Ale vlastně, když se na to koukáš jako dospělý, tak to vnímáš kolikrát líp, jak to dítě. Jako no tak oni dneska už je takový trend, že oni do těch animáků vkládají i různý takový věci, které spíš pochopí jako dospělí a dětem to jako vlastně děti to přejdou, protože děti mají ten výborný radar na ty sprostý slova. To malí děti mají, s tím už se narodějí, že když se dospělý baví a náhodou použije nějaký jiný slovo, než standardně jako to dítě zná, tak samozřejmě hned ten radárek jako to zahlásí a hned to ukládá a většinou toto dítě použije zrovna v období, kdy to člověk nejméně čeká a nejméně je to vhodný a potřebuje to. Jako jo, ale samozřejmě jsou nějaký přísné podmínky, co tě jako nepustí. Jo. Samozřejmě dialogy jsou napsané trošku jinak. Jo, rozhodně tady nenabádám lidi a třeba na nějakou sprostou pohádku, ale na hezký animák. I když ten název. Jo, tak tam to bylo i hlavně kvůli úvodní písničce. Jo. Tam prostě se musel udělat název, který bude jakoby z originálu stejně na slabiky. No jasný, jo, to chápu. Takže proto Super Číči. No. Super Číči. Ale je to super, fakt podívej se na to, když budeš mít chvilku, nebudeš vědět, na co se půjde pustit, je to dobrý. Tak Disney, to je fakt super platforma, která jako jedna z mála má třeba Simpsonovi všechny díly, takže je určitě super na to kouknout. No. To jsou vlastně věci, kde jsem jenom jako se staral o zvuk, jo. Já vlastně nejsem jako vidět, slyšet. No jo, ale seš důležitá součást toho, že to pak výsledně nějak jako vyzní, že jo, samozřejmě. S tím se pojí i takový moje pravidlo, co špatně nabereš, už neopravíš. I když mám velice šikovný kolegy. Jo, tomu se říká, kdybyste to náhodou chtěli vědět, tak tomu se říká náběry. Náběry, přesně tak. Takže já dělám náběry a pak tam jsou ještě vlastně kolegové, kteří se starají o edit a vlastně o finální zvuk potom. Jo, to je zase úplně jiná disciplína, že tam se soustředíš úplně na něco jiného. Ale vlastně ve finále vždycky tím musí ten hlas sednout prostě na ten lip-sync. A v tom my jsme třeba fakt hrozně dobrý jako Česká republika, že máme tu dubbingovou scénu takovou, že opravdu tak třeba Louis Define a František Filipovský dokonce se, myslím, setkali a ten Finés tomu Filipovskému vyseknul poklonu, že dokonce ten jeho hlas, třeba v tom Fantomasovi, nebo kde to bylo, takže dokonce ten hlas toho Filipovského se mu líbí víc než Finésův vlastní. No. Tak to je, si myslím, úplně, co chceš jakoby víc za poctu. Tak Filipovský byl legenda samozřejmě. Že malá země, že dokáže prostě, tak máme šikovní lidi, no, umíme to prostě celosvětově. Jo, je to tak. No a tím, že děláš ten
dubbing, tak se určitě setkáváš se spoustě zajímavých lidí, takže kdo třeba například? Tak je to různý. Pokaždý tam máš někoho jiného, máš tam samozřejmě děti, že jo? Máš tam dospělí, co můžu asi zmínit. Pracoval jsem třeba s Danou Batulkovou, pracoval jsem s Michalem Holánem. Tak to je dost častý jméno. To je dost častý jméno, ano. Seriálech, filmech. A Mišák je skvělej, to jako, já se nedivím, že ho chtějí jakoby do všeho, protože on je fakt úžasný. Pak jakoby třeba Ondřej Vetchý. S ním jsme dělali jeden film, který nemůžu samozřejmě teďka zmínit, ale... A zase jsme u toho. Jsme u toho, bohužel, to jsou prostě pravidla. Podepsali jsme mlčenlivost, když jsme dělali balíček nějakých filmů, tak prostě nesmíme o tom veřejně mluvit. Ale k dohledání to samozřejmě je. To můžeš pak třeba tam hodit nějaký odkazy, ať se lidi sami podívají. Já o tom nechci jako veřejně mluvit. A kdo ještě? Se Simonou Postlerovou, ta už bohužel mezi náma není. To byla skvělá ženská, hele, ten hlas, ty vole. Ježišmarja. Skvělá ženská taky, jo. Člověk si s ní jako pokecal hodně. A tak jako takhle různě, no, takovýhle známý jména, který vlastně já jsem viděl dřív v televizi jako malej a pak vlastně najednou přijdou do studia a ty na ně koukáš a říkáš, aha, tak toho já mám zvučit, jak to udělám, sakra. Ale víš, co je zajímavý, že hodněkrát jako ty si to dohledáš, když chceš samozřejmě, ale jinak jako, že spousta lidí neví vůbec, nemá k tomu ten obličej. Jako si známe, že já nevím, Phoebe mluví takhle a já nevím, prostě Bruce Willis, že mluví takhle, ale nevidíme zatím vždycky okamžitě jakoby toho člověka, který to namluvá v češtině. Že to je hodně zajímavý, někdy to může být takový zvláštní, že ti přijde někdo jako chlapík a... tady to takhle bude. Teď jsi zmínil Phoebe z Přátel s Táňou Jachnickou. Tu taky jsem nahrával. A víš co, když na to koukáš jako celé dětství, a teď najednou ona přijde a si říkáš, ježišmarja. A to na tebe promluví jako ta Phoebe. Jsi takhle vyklepanej, abys něco nepodělal, jo. A co se mi třeba stalo, to mě hrozně zahrálo u srdíčka, tak já vlastně celou dobu, co jsme točili třeba s Ondrou Vetchým, tak já byl prostě fakt jako hotový. Já jsem se bál mu říct, že tady bylo něco špatně, pojďme to dát znova, od toho samozřejmě byl za mnou i režisér. Ale on mi pak na konci vlastně nahrávání řekl, děláte to dobře. No to ti stačí. Děláte svou práci dobře, jo? Já říkám, doufám, že jsem vám jako nějak to aprý. Ne, to mě musíte říkat prostě. Jo, takhle, no, pak ještě zase byl přísný. Jo, ale máš v sobě nějakou tu pokoru, že prostě taky mám radost, jako když někomu udělám ten koktejl nebo něco na to kafe a někdo mi říká, jo, vy to děláte s líčkem. A pak jako reálně v tom životě nic víc nepotřebuješ. Tak já děkuju, že jsi za mnou přišel. To jasně. Uvidíme se zase, tak my se tady uvidíme určitě. My se vidíme každý ráno, protože tady je nejlepší kafe.